Dýchaj ma, dýchaj chvíľu, nevrátiš už späť. Dýchaj, dýchaj chvíľu, nevrátiš už späť. My sme dneska cestovali až z Prešova, to je celkom dosť východné Slovensko, to je hrozná diaľka, ale ja som sa dostala do toho, ako tí ľudia boli výborní, takže bolo dobré, vážne, som sa bavila. Hlavním hostem večera byla londýnská jednička Matafix. Na každé vystoupení se těším, i když obvykle bývám i trochu nervózní. Dneska mi je fajn, je fantastické, že znovu můžeme hrát v České republice. Kdo si potřeboval na chvíli od muziky odpočinout a provětrat hlavu, mohl vyrazit třeba na Centrifugu, protože jarní O2 Sázava Fest se nekonal u Sázavy, ale u Vltavy, na pražském výstavišti. No já jsem mu zvracel, jenom když jsem se na něj díval. Prostě já fakt mám takový ten nějaký tady ten zádu, ten podvěseček, takový nějaký postižený, takže mi se dělalo blbě, jenom když jsem se díval celou dobu na to ruský kolo, tak jsem si ublinkával mezi perkuse a nic moc. Jako. Nemám čas ani na cukrovou vatu, ani vystřelit si růži z papíru, ani jít na Centrifugu, takže to je úplně na nič. Všechno klapalo, jak má, a organizátoři si mohli konečně spokojeně vydechnout. Tak nejpyšnější jsme na to, že funguje line-up, to znamená, že ten časový harmonogram platí a všechny kapely přijeli a všichni se těší a každý, kdo už odehrál, je spokojený a kdo to bude hrát, bude, se těší a všechno funguje. To je hlavní. Jarní O2 Sázava Fest je tedy za námi, ale ten letní už se blíží, tak si ho nenechte ujít.